Je Antoine Griezmann největší smolař? Od roku 2014 do roku 2019 působil v Atletiku Madrid. Za tohle období ani jednou Atletico nevyhrálo La Ligu, naopak Barcelona ji vyhrála hned 4x. Griezmann následně v roce 2019 přestoupil právě do Barcelony a v ní působil až do roku 2021. Za tohle období Barcelona nevyhrála právě s ním ani jednu La Ligu. Naopak Atletico, ze kterého Griezmann odešel do Barcelony, ji v roce 2021 bez Griezmana vyhrálo. No a v létě roku 2021 se Griezmann zase vrátil zpátky do Atletika. Od té doby Atletico ligu nevyhrálo, no a naopak Barcelona ji letos opět vyhrála. Takže Griezmann to hezky střídal, ale vždycky byl na té špatné straně. Tak co, je Griezmann největší smolář? Napiš do komentářů a nezapomeň na like a odběr.